lokomotivu 183, 163, 234 lomeno 8 neboli Pershinga. Takže vlezeme si semka, zapneme baterie. Pak tak si tady přizumujeme, zapneme řízení, dáme na zap a zapneme si pomocný kompresor. Vypneme poruchu a oslovíme tak. Mezi tím si můžeme zapnout pozičky. Tak, pozičky nám svítí. Tak, jak se nám dofouká pomocný kompresor, tak zapneme. Tak tady pak zapneme centrální zdroj. Tak počkáme. Já vám to střihnu a pak se vám ozvu, jak to bude. Tak, už si to toto dofoukalo, takže zapneme centrální zdroj. Jak máme zaplit centrální zdroj, uzemňovač, odpojovače dáme na přední, zadní. Hlavní vypínač dáme do polohy zap a držíme, dokud se nám ikonka hlavní vypínač nedá do polohy přímé. Prostě uslyšíte takový cvaknutí. Tak, vidíme cvak. Tak, teďka zvedneme zadní sběrač, můžeme zvednout. Tak, sběrač máme zvednutý. Můžeme slyšet, jak se to už to. Tak, kompresor číslo 1 dáme na A jako automatika. Počkáme, než bude 5 barů. Já vám to zase zrychlím. Tak, jakmile máme dofoukaný kompresor číslo 1 na 5 barech, tak zapneme kompresor 2 na A jako automatika. To, jak se dá pak do 10 barů, tak pak je vlastně vlak připravený k odjezdu. Můžeme prostě jezdit. My se mezi tím přihlásíme ještě na vysílačku. To nějaký má vyrušené číslo, máme 1, dáme do domečku takzvaně, tak registrován, můžeme si nastavit VZ-ku, provoz, můžeme si říct sám, že si zabržel vlak, tak, protože máme zabržený vlak, ale to nám nevadí, my ho odbrzdíme, tak sám odbrzduje, tak my se odbrzdíme vlak. Ale zabrzdíme se lokomotivu. Povolíme ruční brzdu. Jinak se omlouvám, kdyby se to sekalo. Bohužel. Já si bohužel nic neudělám. Tak. To máme povolený. Už to bude. Tak, to budeme mít. Tak. Kouká. Tak, už se nám to do toho doplnilo. Podíváme se, máme všechno, máme. Tak dveře se nám zavírají akorát, tak odbrzdíme. A můžeme tam, jo, směr jsem zapomněl dát a můžu tam postupně přidat. Když se podívám. Pardon, ale já to chci oddálit, tady tak. A ještě tak.
bohužel nemám ještě českou mapu stáhlo, takže jdeme na nějaké německé. No. Ale tak, nevadí, snad. Bohužel českou mapu žádnou nemám. Tak, tady takhle už jdem. No, takže dneska to dáme někam. Dáme třeba tři zastávky. Pak bych viděl, že to dám navíc, prostě dám 2-3 zastávky v tomhle videu. A pak, když tak další díl bude třeba za 3 dny. Uvidím podle toho, jak to budete moc chtít. Tak tady to můžeme stát. Tady vlastně vidíte tu páku, kterou přidám. Nevím, kam já to pohledám. Tak. A to už je 60, tak přidáme. Co nám to rozhledne? No jinak vydal jsem nový video. Vlaky Štěpánov, kdo to neviděl, tak můžete to omrknout, můžete se na to podívat, samozřejmě až po tohle, ale můžete se tam podívat. Už tak napište, že s čím by jsem mohl jít, mám tady Štěpák, 300, tady Štěpák Emila Zátorka a takový, takže tak můžete napsat a něco vyberu, to nejlepší, co tam bude, tak vyberu. Jako fakt se omlouvám, kdyby to sekalo nějak video. Mně to jde plynule, ale bohužel prostě moje OBS to nějak seká. To video pak to takže. Můžeme to všechno přidat. Vůbec kam jdeme? V tom jednom videu. Já jako uvidím ještě no, podle toho vlastně jak to bude to. Tohle video možná bude nějak prostříhaný, jakože ty části prostě. Když budu mlčet nebo něco, tak to možná prostříhat, no. Jinak. Můžu se pojít na to krásný. Je to krásný. Můžeme zapískat. A zahoukat. Tak tady mám 120, už je to rozjedem. Jinak jako napište, co chcete za videa, protože já nemám moc nápady. Teďka hraju Train Simulator, že? Tak jsem se rozhodl, že se natočím video. Film 110, to už nám kouká na stanice. Na mopě dole. Tak to zhodíme. Tu trakci, ať už nemáme to ve výkonu. A pojedeme na volnoběh. Já si myslím, že tak jen tak to je v pohodě. Jako můžeme ještě přidat. Trošku ještě přidáme. A už to spíš chvilku zhodím. Což je... Za chvilku už budeme brzdit, takže... No, a už to zbrzdím trošku. Už to dáme zbrzdit, teď to...
ať se to vůbec ubrzdíme. Bude ten Pershing úplně jako brzdí dobře, ale je to takový, že musíte už dřív. Vezitka koukám, se nám zatím nechytla. Uvidíme, možná se chytne. Tak. Tady vidíme ještě tu Pershinga. Tak, tady už je zastávka, tady už je stanice. Nebo zastávka prostě, no. Tak. Ještě zpomalíme. Ale už tam brzdit už. My jsme to ušli. Ale jako, chci se podívat, Pershing, 3 vagonky, takový osobáček. Tak, jsme tady. To bychom mohli ubrzdit, já doufám. Ale jo, to nějak to dáme, doufám. No i když teda nevím. No. A tak. Trošku jsme to přejeli. Aj, dveře. To je to, jak jsem říkal, no, s tím Pershingem to fakt musím brzdit úplně dopředu. Abych to ubrzdil, se já blbec jsem to tam pak nechal ještě na volnoběhu. No tak, vezmeme pasažéry. No to jsem podělal. Aha. No, tak. Vidíte, to je pro dnešek všem. Taková rychlá cesta s Pershingem. Jestli chcete další videa s Pershingem, tak můžete napsat, nebo s nějakou ještě lokomotivou. Tak mi napište a pro dnešek to je teda vše. Takže já se s vámi tady s Pershingem loučím a asi čau, no. Jo, jinak napište, jestli chcete jako další video s Pershingem, já klidně natočím a čau.